Chebské galerii 4 je v těchto dnech k vidění výstava italského uměleckého fotografa Claudia Polliniho. Pro pravidelné návštěvníky galerie přitom není jméno tohoto autora pocházejícího z města Ravenna žádnou neznámou. Do České republiky jezdím už více než 10 let. Přímo tady v Chebské galerii je to moje druhá výstava. Ta první proběhla v roce 1994 a jmenovala se Ve vlnách. Současná kolekce více než 40 snových abstraktních fotografií je pojmenována Symbiosis. Jednotlivým snímkům ale autor záměrně nedává žádné názvy, a to proto, aby si v nich každý návštěvník mohl najít svůj vlastní význam. No, il titolo Symbiosi significa due cose. Název výstavy Symbiosy jsem zvolil z toho důvodu, že se jedná o fotografie vzniklé ze dvou různých snímků nebo objektů, které složené takto na sobě vyznívají úplně jinak, než kdyby byly samostatné. Umělecké fotografie Claudia Polliniho budou v G4 vystaveny až do 10. ledna.